Majitelů se ptáme, zdali jeho plyšák pije alkohol. Je vlastně každý e-mailová komunikace s plyšákem, to znamená plyšák napíše svému majiteli, co v ten den dělal. Kdybyste, dejme tomu, byl ten prezident, zkuste si představit. Chceme navyšovat peníze, které dostávají slušní lidé. A říkám jasně, ne parazitujícího. Kamura nastupuje na premiérské. A bude nadále podporovat záměry v oblasti posílení sociálních jistot, seniorů a důchodců. Pomozte nám zachránit tuto zem. Pomozte nám šířit pravdu. Vysvětlujte ji svým přátelům, sousedům, kolegům, rodině. Jako ve všech pohádkách, i zde může láska a odvaha zvítězit. Je to láska k vlasti a odvaha prostých lidí nepodat se. Velmi důležitý zvolit si takového prezidenta, který to 5 let bude odvážný, nebude mít ohebnou páteř a bude to dělat. Dobře. Prezident republiky právě přijíždí do prostoru hradu. Kdybyste, dejme tomu, byl ten prezident, zkuste si představit. Co na ženách nesnášíte? Já mám rád všechny lidi. Kdo je nejtrapnější politik? Tak děti, dneska nakreslíte ve výtvarné výchově svého idola, ano? Učitelko, koukejte! Vzhledem na to, jak řádí Nakamura na Hradě. Co byl podle vás, největší trapas, který se stal v české politice? Přestaňte mě otravovat. Žádné si oni říkají, že za 2 roky přidají 1000 korun a tak dále, ale pojďme. Pane Okamura, ale důchodová reforma, pozor, důchodová reforma je zásadní podpora pracujících rodin s dětmi, aby měl více dětí. Statisticky, my potřebujeme... Ale počkejte, to je důchodová reforma, protože když se budeme... Důchodová reforma podpořil... Když nemáme peníze na důchody a my potřebujeme mít hodně řádných a pracujících dětí. Hodně řádných a pracujících dětí.
děti se úplně odnaučily pracovat. Děti? Jako stěží... Jako, že už nechtějí do dolů, jo? Ne, tak jako... Jak velký máte penis? Tak, jestli... Tak já nevím. Když to je takový, to by se člověk styděl, no. Fun isn't something one considers when balancing the universe. But this does put a smile on my face. Hlídl se za svým životem a teď jsem si říkal, že jsem ho promarnil a že jsem měl všechno dělat jinak.